trošičku dovnitř. Je to mokrý uvnitř. Je to mokré uvnitř? Jo. Takový malý bazén, aby ses připravil, baby. Výborně. Je. Trošku, no. Tak, brď trošku dolů. Dolů, malinko. Dobrý. Tak, vy počkejte chvilinku, my vás No, jasně. No, ale vy už jste hotoví, no tak. Tak, nohy tady. To nějak uchází, ne? No, tady je podpora. Aha. Tak, tady normálně se připojí jako auta. Stačí jeden, jestli se udržíte. To je Jo. vloženě proto, kdybyste se neudržel a spadl, abyste Jo, takhle třeba. kolegu nepomlátil. Takhle? Jo, dobrý. Tady se chytnout. Tak, Trošku navrch. No teď musí.